Potvrdíš to, že ti taky v tvé kariéře, protože jsi velký fotbalový cestovatel, nějaký přestup vyloženě prospěl? Že jsi věděl, že už musíš pryč z nějakého klubu? To ani ne. Či prospěl, to nevím, ale určitě vím, že mi ublížil prostě. Ublížil? No. Tak. Který třeba? Keď jsem druhýkrát, vlastně za Slavie, jak jsem išiel do Pauku, takže to... Zpětně si to vyčítáš? No strašně, to si budem vyčítat asi do konce života, ale prostě bylo to moje rozhodnutí. A proč jsi šel tehdy? Já jsem si to vyžral a bohužel. A proč jsi šel? Tak přišla doba, aj záprve byla dobrá ponuka. Ten klub som poznal, lebo som tam rok bol na hosťovaní a bol to jediný klub, s ktorým som nič nevyhral. Skončili sme tuším druhý v lige a prehrali finále pohára. Hej. Takže hovorím, a hlavne Slávii som bol 2 roky, vyhrali sme dvakrát pohára z ligu, tak hovorím si, že asi je ten správny čas, teda ísť ešte niekde do zahraničia, alebo už ja proste... V ten deň, ako sme tam odletali, tak tréner skončil. Mm-hmm. Odišiel do Saudskej Arábie, tak hovorím, že OK, že no, však príde nový tréner, no len, že ten prišiel a to bolo... Keď si to tak spätne zoberieme, už vlastne od prípravy som bol jakýby odpálený. Takže... Od prvního dne si vedel. Špatné rozhodnutie, ktoré samozrejme je moje a... s tým budem žiť do konca života, bohužiaľ. No. Teď sa jenom potvrdzuje to, že tréner je základ všeho, protože... Nechci teďka brečet nad svou kariérou, já jsem, to je jedno, ale trenér Cipro, který vlastně mě chtěl hrozně do Slávie, tak jsem přestoupil do Slávie na základě jeho tlaku i na vedení, ať tohle hráče z Brna udělají a vlastně ho bohužel, jestli se nepletu, po měsíci nebo po dvou vlastně odvolali a vlastně, ať je to jak chce, tak každý trenér má svoje jakoby v úvozovkách oblíbený hráče, jo, a vlastně ta konkurence, ať tam byla veliká, tak samozřejmě dostávali třeba přednost jiní. Takže jenom říkám, že tak to co říká Míňo, je strašně důležitý pro každého fotbalistu, aby ti trenér věřil. Tak jak to budou prožívat i v zahraničí. U nás si myslím, že se ještě s těma fotbalistama jako celkem dost mluvíme. V zahraničí je to, že prostě nehraješ a nikdo ti k tomu nic neřekne. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.